Čauko, dneska se povídáme o tom nejrychlejším možném způsobu, jak prodat naše CS2 skiny do reální hodnoty. Rovnou zdůrazňuji, že se budeme bavit o tom nejrychlejším způsobu, to znamená, že se budeme bavit například o TSC stránce Skinplays, která teda chci podotknout i partnerem tohoto videa. Proč to stojí do točím, je, že jsem několikrát viděl, že lidi nevědí, jak prodat své CS2 skiny. Možností je několik, máte buď například ty klasický marketplace, jakože ty tržiště v uvozovkách, kde prodáváte a nakupujete skiny skoro za 100% hodnotu toho skinu. Tohle trvá nějakou dobu, musíte se s tím člověkem vždycky nějak domluvit, teda pokud to prodáváte vy jako ten skin, pokud to nakupujete, tak je to samozřejmě jednodušší. Pokud ale nechcete čekat, tak je tady taková alternativa, která se jmenuje Skinplays. Kdo teda kouká na moje videa, tak už ví, že já jsem tu stránku použil už několikrát, mám tady, i když se podíváme na moje díly tady, tak vidíte, že jsem prodal 169, 58, taková rychlovka. Prostě když třeba potřebujete nějaký peníze. Tady stačí, když se teda přihlásíte, jinak link budete mít dole v popisku na tuto stránku. Tady stačí, když se přihlásíte, tady dáte sell your skins. Tady vám to jakoby otevře okýnko, kam musíte dát svůj trade link, tam to jakoby dáte. A tady máte svůj inventář. Ty skiny, jakoby ta cena těch skinů není 100%, to znamená, že například moje rukavice, který se nedávno prodával, to je Moto Glow Transport. Na Steam momentálně ty rukavice stojí teda 87 euro, což já jsem teda ty rukavice prodal za 58 dolarů. Jak víte, tak ta cenová kategorie není jakože 100%, neprodáte to za 100% cenu, což ale jako někomu nemusí vadit, já osobně taky jsem to že využíval, jak vidíte. Metod tady máte několik, můžete si to vybrat normálně klasicky na bankovní účet, můžete si to vybrat do krypta, nebo jenom takhle na balance a pak si to nějak vyberete v budoucnu. Je tady toho docela dost, asi všichni budete klasicky používat, že tu bankovní kartu. Celé můžete udělat, abyste měli menší ztrátu, například abyste měli víc peněz, jako by z toho se skinu, že zadáte sem můj kód AVCO.cs, dáte apply. Mně to bohužel nejde, protože já ten kód jakoby vlastním, že jo, jasně. S tímhle s tím kódem získáte, myslím, že plus 3% navíc jakoby k prvnímu prodeji, takže si myslím, že se to rozhodně vyplatí takhle zadat můj kód. Plus toho, proč jsem se teda vybral tuhle stránku, jako proč vůbec koukáme na tuhle stránku, je to, že tato stránka nabízí nějaký bonusy, což jsou docela příjemnosti. To je ty týdenní bonusy. To znamená, že když prodáte skiny v hodnotě 50, 200, 300 a tak dále, tak získáte skin nebo prostě nějaký cashback zdarma, jako jo. Já jsem takhle například dostal tuhle kapsu. Sulku, jo, otevřel jsem si, nic mi napadlo, ale jako víš to, je to příjemný bonus. Já si myslím, že to je fajn, když se mě bys to jako prodal a můžeš dostat navíc něco zpátky. Je tady například týpek, co je jakoby šťastný, že prodal svoje statrakový AWP Neonarby za 68 euro, přičemž teda normální cena je 73, takže o tolik jako nepřišel. To samý tady nějaký týpeček, tady zase týpek naopak nespokojený, že se mu nepodařilo získat nějak jakože peníze za to. To je jedna z věcí mimochodem, na kterou si dejte bacha, když přijímáte jakoby nějaký ten skin, když posíláte nějaký skin na nějakou stránku, tak se fakt koukněte správně, jestli to posíláte tomu člověkovi, který mu oni jakoby ukazují, že to máte poslat na té stránce, protože oni většinou tam pošlou, jak se ten člověk jmenuje jakoby na Steamu. Jsou někteří lidi, kteří právě takhle jakoby skemujou, takže abyste fakt jakoby dostali své skiny. To samý tady spokojený zákazník, spokojený. Pak tady máte testy bonus systémy. To znamená, že v uvozovkách tady plníte takový achievementy a za ně pak získáváte větší jakoby procento na jakoby příští nákup, to znamená, že budete mít menší ztrátu, že čím častěji tady budete prodávat, tím menší budete mít jakoby tu ztrátu, jo. Ale opatrně, pokud byste se například vyšpali na 50 000, na částku 50 000 korun, jakoby celoročně, tak musíte jakoby danit tu částku. Nemyslím si, že teda většina z vás se vyšpláte na 50 000 korun, kdo teda se vyšplá na 50 000 korun, tak asi moc dobře ví, jak tohle to všechno funguje, takže to. Pokud ale někdo je tady takovej, tak opatrně na to. Tato stránka teda má 4,1 bodů, většinou jsou teda lidi spokojení, jak vidíte. Já jsem teda porovnával i tu stránku s jinýma konkurenčníma stránkama. Co se týče jakoby cenový kategorie, tak mně se líbí právě to, že nabízejí trošičku víc, když to není jakoby o moc, a nabízejí trošičku víc než ostatní ty rychle prodávající stránky. Plus máte tady i ten týdenní bonus, plus to je ten bonus systém. Já si myslím, že pokud chcete prodávat fakt rychle skiny, jakože momentálně, když potřebujete jako rychle prodat nějaký ten skin, tak si myslím, že to je ideální možnost. Určitě mi napište do komentářů, co si vy o tom myslíte. A jo, to je takový rychlejší videjko, takže mějte se krásně.